Takže dobrý večer. Dobrý večer, já vás tady vítám na dnešním večeru. Dneska si budeme povídat o úrovních vědomí, co znamenají pro nás osobně, co znamenají pro naši společnost. Jiný přednášky máme zaměřený spíš na věci týkající se našich osobních nastavení. Tahle je trochu jiná, i když nakonec úrovně vědomí s tím velmi úzce souvisejí. Samotný ten koncept jakýchsi úrovní vědomí nebyl dlouho znám. Přišel na to všechno David Hawkins, což byl americký psychiatr, a on byl zaujalo ho to, že lidé automaticky reagují rozdílně na vitamin C a na umělé sladidlo, že jejich tělo automaticky reaguje naprosto rozdílně, to znamená na vitamin C jakousi silnou reakcí, to znamená, že automaticky se lidem zatínají svaly, zatímco při tom, když myslí nebo mají v ruce nebo požijí umělé sladidlo, tak ta reakce tělesná je oslabující, svaly se povolují sami od sebe. A tato reakce je samozřejmě známá z kineziologie, protože to je jaksi věda o odezvě jakoby lidského těla na různé podněty, ale jeho to zajímalo z toho důvodu, že celá vlastně kineziologie nebyla nikdy jako pořádně zkoumaná vědecky. Ten test nebyl samotný jako vědecky zkoumaný, a proto on udělal vědecký výzkum, který trval celých 20 let od roku 80 do konce století, a udělal vlastně mnoho a mnoho měření, stovky tisíc, mám dojem, že dokonce někde psal, že i miliony, několik milionů měření za tu dobu. A jeho vlastně ty data, který nasbíral za tu dobu, tak jsou vlastně pro nás nesmírně cenná z mnoha důvodů. Jeden z těch důvodů je ten, že víme o solovém testu naprosto všechno. Víme i to, že je velmi, velmi přesný, že je přesnější než většina vědeckých přístrojů, že statistická odchylka od pravdivosti je u solového testu 0,001%. A tím pádem se na něj můžeme ve svých měřeních, ve svých otázkách spolehnout. A samozřejmě z těch výsledků, které za tu dobu měl, tak je celá řada. A on je nakonec shrnul do knih, které vydával. Tady u nás vychází postupně, nevím, jestli úplně všechny jeho knihy, ale ty jeho významné díla tady vycházejí. První, která tady už vyšla před lety, je Moc versus síla. A pak dlouho nic nevyšlo. Pak se objevilo nakladatelství Pravda je, kterým tady rád udělám reklamu, protože to jsou naši známí kamarádi, kteří s velkým nadšením se rozhodli vydat jeho další díla. Takže začaly postupně vycházet další knihy s tím, co David Hawkins zjistil. A ty knihy jsou Pravda versus nepravda, Vzestup po úrovních vědomí, Vševidoucí já, a teď zrovna by mělo jít do tisku Realita versus subjektivita. Těch děl, které vyjdou, tak by mělo být, myslím, 7, mám takový dojem. Některá ovšem nevyjdou, třeba co zajímalo nás ohledně terapeutického působení je kniha, která se jmenuje, teď potřebuji napovědět, už jsem zase zapomněl. No, tak tu si nechám na potom, za chvíličku mě to napadne. Takže to hlavní tady vychází, takže
To, co můžeme jako se dozvědět, je nepřeberné množství informací ze všech jako částí spektra, kterými se lidi zabývají, protože sám Hawkins byl velmi jako nadán širokým záběrem životním a proto právě ty jeho knihy vycházejí v tolika částech. Nás ovšem zajímá jedno jeho zásadní zjištění, ke kterému došel během těch let, že úroveň lidského vnímání a jakéhosi uvědomění je měřitelná. Zatím se totiž tady vždycky pracovalo s tím, že máme nějaké vnímání založené na inteligenci, případně nějaký emoční inteligenci. A jako IQ test byl braný za to, že když je někdo když má vysokou úroveň IQ, tak je velmi inteligentní, to znamená, že by měl být jako tím člověkem, který má ty nejlepší kvality pro tuhle společnost, ale ukazuje se v konfrontaci právě s úrovněma vědomí, že IQ sice vypovídá o tom, že člověk má velmi skvělý schopnosti právě inteligenční, ale vůbec to neodpovídá tomu, jako jak soucítí třeba s ostatníma lidma. Protože velmi inteligentní lidé můžou být na stupnici úrovní vědomí poměrně nízko a jsou schopní z té své vysoké inteligence škodit neuvěřitelnému množství lidí. Jo, protože právě inteligence vytáhne na vysoké posty v průmyslu, obchodu, v politice, jo, ve správě státní. A pak z této inteligenční jako sféry jsou schopní díky svému nízkému uvědomění škodit velké množství lidí. Takže úrovně vědomí vlastně nám ukazují, jak jsme na tom ohledně prožívání a jakýsi sounáležitosti nebo pocitu sounáležitosti a dalších jako takových těch méně zřetelných vlastností, které se u nás jako objevují více či méně. A právě jako čím jako se pohybujeme na té stupnici vejš, tak je ten zájem o té okolí mnohem větší, než když jsme na té stupnici úrovní vědomí níž. On právě, Hawkins stanovil, nebo vytvořil tu stupnici tisícibodovou, což je docela velký rozsah. Na vaření vody stačí 100 stupňů, že jo? Takže než se uvaří naše uvědomění, tak to potřebuje 1000 bodů. A to proto, že je tam poměrně velké množství různých úrovní, který pojmenoval. Ty úrovně vy máte samozřejmě u sebe teď v tom letáčku, v té kartičce, abyste se v tom orientovali taky. Protože my potřebujeme se občas na to podívat, aby jsme byli schopni říct si, kde teda se pohybujeme. Ten základní princip je ten, že někde začínáme, to znamená na úrovni nula. Ano, rozdáme ještě zbytky. Už nemáme. Ještě tamhle jsou prý 3. Tak se omlouváme, že není úplně pro všechny. Nahlédněte k sousedovi. Na té úplně spodní hranici vlastně začínáme v tomto lidském zrození s nějakým uvědoměním si sebe a svého okolí a máme možnost se vyvíjet a pokud se vyvíjíme a vyvíjíme, tak nás čeká ta horní hranice a tou horní hranicí je těch 1000 bodů
A těch 1000 bodů, to znamená naprostá realizace podstaty vědomí, nebo osvícení, nebo jak jinak to říct, maximální uvědomění. Jde o to, že každá ta úroveň, která na té stupnici je, tak značí jakýsi pohled na svět. Z každé úrovně vidíme svět jiným způsobem. Jako kdybyste měli filtr přes oči. Budete se dívat na svět a budete se všema přijít, že je žlutej. A budete to prosazovat za každou cenu, protože ho uvidíte žlutej. Ale pak se stane, že díky nějaký životní situaci si odžijete nějaký svůj vnitřní blok, nebo s tím budete umět pracovat, nebo v meditaci se to stane. A najednou ten filtr vašeho uvědomění zmizí a uvidíte celý se červený. Už není žlutý, už je červený a budete se všema přijít, že je červený svět. A zase to budete všem vnucovat. Ale zase je to jenom další filtr, který máme přes oči. To znamená, že my vidíme vždycky svět jenom zkresleně přes úroveň svého vědomí. Jsou to vlastně přes naše nastavení. Naše podvědomí nastavení způsobují to, že vidíme ten svět jakýmsi způsobem. To, jak ke všemu Hawkins docházel, je samozřejmě právě v souvislosti se svalovým testem a svalovým testováním, protože díky tomu, jak svalový test používáme, tak zjistíme, že právě pravdivost pohledu na svůj svět, vnitřní svět i na vnější svět souvisí s úrovněma vědomí. Když se vás zeptám, kolik procent času si říkáte pravdu? Víte to někdo? Kolik? Prosím? 8%. Výborně. Kdo dá víc? 10. Skvělý. Držíte se při zemi. Myslí si někdo, že má větší procento pravdivosti pohledu na svět a na sebe? Je to prostě jakási pravdivost sám k sobě. Jo? A to je měřitelná právě. To si můžeme ukázat, protože my si potřebujeme uvědomit, jak funguje svalový test. Vy to možná někteří z vás znáte, ale svalový test je prostě přirozená odezva našich svalů na informace. Pokud se ptáme, tak naše tělo automaticky reaguje a je to přirozená reakce, kterou mají všechny tvorové na téhle planetě, možná i na jiných planetách, možná v celém vesmíru, ve všech vesmírech. Je to jenom sbírání informací. Je to naše intuice. To je potřeba si uvědomit. Že všichni se honí za intuicí, jenom my intuici používáme tak, že máme tady pocit silného a slabého. Naše vědomí automaticky přes tělo, protože nástroj na fungování v tomto těle pro naše vědomí, v tomto světě pro naše vědomí je tělo, tak vědomí přes naše tělo dává vědět, co je správně a co je nesprávně. Naše vědomí se neumí vyjadřovat v nějaké škále, jo, škále možností. Ono nám vždycky dává přesně vědět, jestli je to ano, nebo je to ne. Jestli je to správně, nebo je to nesprávně. Jestli je to pravda, nebo je to lež. Vždycky jako jenom v těch dvou polohách. Což znamená, že je to vlastně jednička a nula. Je vlastně celý svět, celý náš svět začíná na tom, že fungujeme informačně ve dvojkové soustavě. Když to přeneseme do toho lidského světa, tak lidi vytvořili počítače, protože je nám patrně dvojková soustava bytostně známá. Proto jsme se k tomu uchýlili a není to dvanáctková soustava, desítková soustava a podobně. Nebo desítková je taková ta nejpřirozenější, protože máme 10 rukou, tak to používají od nepaměti všechny lidi. Tak teoreticky by na této úrovni měly počítače fungovat. Ale došli jsme k dvojkové soustavě a to proto, protože cítíme, že je to naše přirozenost.
A protože tomu jako hluboce podvědomě rozumíme, proto právě nakonec počítače fungují tím způsobem. I když na to budou určitě jiné teorie. Takže, aby jsme se dozvěděli pravdu, tak odčítáme na soustavě ruky odpor, který klade rameno, ramenní svaly, protože jsou schopní zablokovat ramenní kloub. A podle toho, jaký ten odpor je, jestli je silný nebo slabý, tak z toho zjistíme, jestli je to ano nebo ne. A můžeme se ptát na cokoliv, i na takový hloupý údaj, který naše mysl nedokáže vymyslet. To si jen uvědomte, že mysl si jenom vymýšlí. Jo? Proto se jmenuje mysl. A my se můžeme zeptat právě na to, kolik procent času si říkáme pravdu. Sobě, kolik říkáme pravdu. Jo? Ne jako ostatním. To můžeme být sebe pravdomluvnější, ale jde o to, jak my hodnotíme sami svůj vnitřní svět, sami svý vlastní postoje. Tak, kdo sem půjde? Ukážeme si to, jak to funguje. Nehlašte se všichni, pojďte. Výborně. Tak, je to tak, že si dáte ruce před sebe, tak, a my jenom jako si vyzkoušíme, jak vaše tělo reaguje. Tlačíme vždycky na ruce, pozorujeme ramenní kloub, protože tam to je ta důležitá část, kde se všechno ukazuje. Když řekneme dej mi ano, vlastně zatlačíme a počkáme, tak ramenní kloub se automaticky zatne a když se budu opírat větší a větší silou, tak on krásně drží. Jo? To pak jako se můžu opřít docela velkou váhou a furt je to téměř ve stejné poloze. Když řeknu dej mi ne, tak zase lehce zatlačíme, ale za chviličku začne kloub ztrácet, nebo ty svaly začnou ztrácet energii a ruce jdou dolů i lehkým tlakem. Tak, takže kolik procent času si říkáte pravdu? Máte nějakou představu? Tak můžu si myslet něco. Myslím. Myslíte? Mm-hmm. Myslíte, znamená, že to nechcete říct? Tak můžu zkuste vám říct. Tak třeba 30%. 30%, výborně. Od toho se můžeme potom jako odrazit, jo? Takže kolik procent času si říkáte pravdu? Je to víc než 30% času? Je to víc než 30% času? To vypadá, že ne. Tady to začíná povolovat. Je to víc než 20% času? Zase chviličku počkáme, jak na to zareagují svaly. A 20% to taky furt ještě není. To ještě povoluje. Je to víc než 10% času? Je to víc než 10% času? Jo, tady už máte energii na to, udržet ty ruce. Takže je to víc než 15% času, vrátíme se kousek zpátky, aby jsme zjistili, jestli to není mezi 15 a 20. No, není, takže je to mezi 10 a 15. Takže 15, 14, 13, 12, 12%, 12%, výborně. To jsme se dozvěděli, jakoby přesný výsledek. Jo? Děkuju vám. Jo, tady je dobrý si uvědomit, že když se chceme dozvědět přesný výsledek, tak vlastně to může být úplně rozdílný od toho, co si myslíme naší myslí. Že tady je dobrý si uvědomit, co je mysl. Mysl známe dobře. Jo, co dělá teď? Jen si to uvědomte. Co dělá vaše mysl teď? Tam někdo ukazuje, že tlachá, že jo, něco komentuje. Naše mysl je takový ten komentátor, jo? Že za prvé nabízí nám jednu myšlenku za druhou, nabízí nám jakousi konfrontaci, to znamená, že to, co se děje, tak okamžitě právě komentujeme a nějak se to snažíme buď potvrdit nebo zpochybnit. Komentuje to, co se děje, komentuje to, co děláme, komentuje to, na co myslíme a komentuje nakonec sama sebe. Ale my ji známe velmi dobře, protože je právě takhle hlučná. Naše mysl je jako neustále vidět. Každá myšlenka, která se objeví, která vám něco nabízí, v podstatě je to nabídka vždycky k tomu, aby jsme to začali nějak řešit nebo prožívat, tak každá ta myšlenka je projevem mysli, dokonce i pocity jsou projevama mysli
A právě ten vnitřní hlas, který máme, tak to je zase mysl. Takže protože se to furt nějak projevuje, furt to jako vnímáme, tak s myslí máme velmi dobré zkušenosti, každý ji dobře zná. Ale naše vědomí neznáme. To jako vůbec jako nevíme. Protože je to ten, v kom se to všechno může objevovat. Protože kdyby nebylo naše vědomí, ten tichej jako strůjce všeho, tak není možný, aby se objevila myšlenka. Není možný, aby tam tlachal ten náš vnitřní hlas. Není možný, aby jsme cítili pocity. Jo? To všechno se objevuje ve vědomí. Ale toho si nejsme schopni všimnout, protože nemá žádnou formu. Zatímco my jsme zaměření na formy a naše mysl je vlastně jenom jakýmsi programem, který nám umožňuje fungovat v tomhletom vnějším prostředí. Nic jiného. Jako když používáte Word. Jo, je to super program, můžete tam napsat text, můžete ho zformátovat, dáte tam odrážky, vložíte tam obrázek, dáte tam nějaký odkazy, no ale furt je to jenom program. Jo. Je to něco, co funguje v tom systému. A ten systém je právě jako to tichý v pozadí, díky kterému to může běžet. A my potřebujeme komunikovat právě ne s myslí, protože mysl nám vždycky dá nějakou odpověď, ale ty odpovědi jsou jenom pravděpodobný. Jo, to právě to slovo český jako dokonalý v tom, protože nám říká, že je pravděpodobný. Je to opravdu jenom podobný té pravdě, ale protože je to podobný té pravdě, tak nám to připadá, že je to pravdivý. Takže to vezmeme za bernou minci. Protože mysl staví jenom na zkušenostech. To znamená, udělali jsme nějaké zkušenosti, nebo se nám někdo něco řekl ze svých zkušeností a my jsme to začlenili do nějakého svého systému přesvědčení. A tak jako bereme ten svět právě z této podstaty zkušeností, ale ty zkušenosti většinou bývají zkreslený nějakým prožitkem, který nám neříká úplně pravdu. A jestliže se chceme dostat právě k pravdě, tak musíme použít svalový test, který nám řekne, jak to teda ve skutečnosti je, i když se nám to třeba nemusí někdy líbit. Takže ano. Otázka, jestli nemůžete ovlivnit svalový test myslí, na to právě přišel David Hawkins, že nemůžeme. Právě ta pravdivost je tady vysoká, ta statistická odchylka, jak on píše, je těch 0,001%. Jo, takže to znamená, že je to v rámci nějakého prostě fungování, že někdo to špatně jako odečet z té ruky a tak se tam objevila ta jednička za těma dvěma nulama, za desetinou čárkou. No. Takže je to právě výhoda, jo, že to nemůžeme ovlivnit myslí. Protože se můžeme zeptat na cokoliv a je to nezávislý na tom, co si myslíme. Jo, to je to základní zjištění, že je jedno, jaký máme přesvědčení, jaký máme vzdělání, jaký máme filozofický základ do života, dokonce jak jsme na tom sociálně postavení. Všechny tyhle faktory vlastně nemůžou ovlivnit solový test. Jo, je to vlastně úplně mimo všechny tyhle ty věci. Ano? A nemůže to ovlivnit, že někdo opravdu umí jako ty ruce držet pevně? Pevně, jestli může někdo pevně držet svaly, ruce svalama, nejde to. To poznáte. Jo, právě, že to poznáte některý z pánů. Když se hlásíte rovnou, tak pojďte sem. Já jsem se chtěl zpět. To nevadí. Já vím, že jste se chtěl zeptat, můžeme se zeptat rovnou tady. Výborně. Protože pánové, muži mají vždycky jako silnější tónus svalů a víc udržej. Zkusíme to jednoduše, když tak otočte se ke mně čelem a dejte ruku takhle. Tak, výborně. A teď jenom řekněte ano. Ano. A držte ruku ve stejné poloze, vlastně já začnu tlačit a tlačím jako poměrně velkou silou a ta ruka je jako furt ve stejné poloze. Teď řekněte ne. Ne. A teď jako ten je poměrně menší ten tlak, že jo, a ruku vůbec neudržíte.
Jo, to je ten princip. Nemůžeme udržet, nemáme dost energie, protože je to všechno o energii. Vy jste měl nějaký dotaz? No, jestli se to dá využít třeba při vyšetřování u policajtů. Dalo by se to využít, samozřejmě. Nevím, jestli to využívají. No, využívá se to, princip se využívá v detektoru lži. Ale myslím, že detektor lži má řádově pořád větší chybu než dokonce. No jasně, no, protože je to přístroj. Jo? Zatímco člověk, jako, tam jsou ty dva systémy a ty jako, oba dva nějakým způsobem mají jakousi autokorekci toho, co jako ten, na co se ptáme. Dobře, jo, děkuju vám za tu demonstraci. Tak, vyšetříme nějaký policejní případ, klidně můžeme. No, jako kdyby na to lidi přistoupili, že svalový test je opravdu 100%, tak by to mělo nedozírný následky na fungování celé společnosti. Ale opravdu nedozírný. To je dobrý si jako uvědomit. Protože teď vlastně žijeme ve světě, kde neexistuje pravda. Neexistuje. Ještě jako v dávnějších dobách, před 100 lety třeba, to bylo tak, že to, co se psalo v novinách, tak muselo projít nějakou korekturou a ty zdroje se museli jako ověřit, jestli to tak je, protože tam hrozily ty žaloby a podobně. Takže se na řadu informací mohl člověk jako spolehnout. To, co bylo v knihách, bylo ještě k tomu jako podpořený tím celým dlouhým jako procesem tvorby a té přípravy a nakonec toho vytištění, takže tam ty informace byly opravdu jako 100% téměř. Ale nebo minimálně jako 100% z pohledu toho, jak ty lidi viděli ten svět a jak se snažili zdůvodnit ty informace, které tam dávali. Ale dneska v době nových médií, všech možných komunikačních kanálů, jsme neustále konfrontovaní právě s tím, že když se řekne pravda, tak ji někdo okamžitě zpochybní. Když se řekne lež, tak to někdo okamžitě potvrdí. Jo, to znamená, že nevíme, kde vlastně ta pravda ve skutečnosti je. A přitom je to tak jednoduchý. Stačilo by prostě vzít někoho za ruku a otestovat, jestli je to pravda, nebo to pravda není. Politika jako taková, když s ní začneme, tak je vlastně především o tom neříkat pravdu o svých záměrech. Určitě. Protože kdybych řekl pravdu o svých záměrech, tak nebudu schopen je prosazovat. Jo, musím jít někudy oklikou a neustále uhybat a neustále lhát, aby jsem se k těm svým záměrům nakonec dostal. K tomu cíli, abych se dostal. Takže vlastně to, že všichni nadáváme na politiku, na politiky, tak on je to jako princip toho, že jako oni nemůžou říkat pravdu. Jo, oni prostě žijou v tom světě, v kterém ta pravda jako neexistuje. Dokonce ve státní správě prostě víme, že se neříká moc pravda. Nevím, jestli to můžu říct, když to bude na kameře. aby nás nikdo nežaloval, ale setkali jsme se s člověkem, který právě když jsme testovali tu pravdu, tak říkal, že jako pracuje, že v jeho práci vlastně se furt lže, že jako je to normální. A nás samozřejmě hned napadlo jako nějaký makléř nebo reality, jo, obchodník nějaký. A ne, on je to státní správa. Jo, v některých prostě ministerstvech se musí lhát, protože nikdo tam nemluví pravdu. Protože je to prostě součást nějakého procesu celého. Protože tam jde o fondy. Jo, a to je prostě ono. Jo, že takhle to tam jako nějak funguje. Je to o tom, že je nastavený systém, který tímhle tím způsobem funguje a všichni v něm fungují, protože je tak nastavený. A proto se nezabývají tím, jako proč to měnit.
Kdyby tady ovšem byla nějaká jako autorita, která by nás nutila říkat pravdu, tak bychom si tohleto nemohli dovolit. Jo, protože pak samozřejmě jsou ty kauzy, jako, že někde někde zmizí nějaký milion, sem tam nějaká miliarda, pak zase ji musíme vrátit a mají noviny a všechny média o čem psát celý týdny a měsíce. Takhle by to vlastně nebylo, protože bychom si mohli vytestovat, nebo by jsme věděli, že si otevřeme nějakou stránku a na té stránce bude komentář k tomu, co se zrovna děje. A ten komentář by zase všechny ostatní nutil k tomu být pravdivý. Protože ta pravdivost v tom světě je, myslím, jako docela nutná. Protože všechna nepravda nakonec vede ke konfliktům. Jo, už jenom to, jako kolik je nepravdy právě v všech těch kauzách, vede u lidí jako k frustraci. Jo, celá společnost je vlastně teď frustrovaná. Neuvěřitelně frustrovaná. Jo, nikdo nikomu nevěří, všichni nadávají. Taková ta úroveň jako slušnosti se snížila na minimum. Stačí zveřejnit něco, co neodpovídá úplně představám lidským, běžným lidským představám tady a komentáře jsou prostě úplně příšerný. A my sami to zažíváme, já teda osobně ne, protože jsem to přenechal tamhle Petrovi Firmanovi, který mi organizuje přednášky, a ten neustále jako je konfrontovaný tím, že někdo píše velmi nenávistný komentáře, jenom protože už ne. Ne, už jsem to vzdal. Už to vzdal, ano. To je přesně ono, no, že těch komentářů je nakonec tolik, že vlastně vzdáte vůbec jako se tím zabývat, protože ty lidi nechtějí se s vámi bavit o nějakým, na nějaký slušný úrovni, ale chtějí by prostě neslušný. A to právě je všechno výsledek jenom toho, že si nikdo neříká tady už pravdu. Jo? A všechno je vlastně velmi jednoduchý z pohledu úrovní vědomí. Protože úrovně vědomí nám ukazujou, jak některý lidi vidějí svůj svět. Každý z vás, jak jste tady, má svoji úroveň vědomí. Na základě svých zkušeností, které jsme prodělali za bezpočet předchozích životních zkušeností. A právě z té své úrovně vidíme svět nějak. Když ta úroveň se změní, tak ten svět bude trochu jiný. Právě díky Hawkinsovi najednou můžeme pochopit, proč ten svět se chová tak, jak se chová, proč některé skupiny se chovají tak, jak se chovají, a dává to větší smysl, jo? Protože oni se jinak chovat nemůžou, protože jsou na této úrovni a oni toto vidění toho svého světa promítají do toho fungování okolo sebe. Když je někdo na úrovni viny, tak vlastně ten vnitřní pocit, že ten stud a vina, to jsou ty nejnižší úrovně vědomí, tak když tyhle ty pocity, které jsou s tím spojené, jako máme, tak promítáme to vidění světa do všech. Jo, to znamená, že si myslíme, že všichni jsou stejní jako my. To je důležité vědět, že všichni jsou stejní jako my. A když dělá někdo něco nesprávně, protože jsme velmi zaměřený na to ty věci správně dělat, když to dělá někdo nesprávně, tak ho chceme za každou cenu napravit, protože on by se měl chovat podle nějakých představ. Jo, to znamená, že ta vina a stud vedou k tomu, že jsme schopní lidem nesmírně škodit, aby jsme je dostali do své představy svého světa. Jo. Právě proto jsou třeba některý lidi s touhletou úrovní vědomí třeba svým okolí nebezpeční, protože nějak jako na pozadí všeho jsou schopni vytvářet systémy, který ostatním lidem můžou škodit a nebo jim znepříjemňovat život. Další jako důležitou úrovní, která je těsně nad tím, je apatie, která je na úrovni 50 bodů. A apatie
se projevuje tím, že nejsme schopní nic se svým životem dělat. Všechno je to jenom o energii. Jo, to jsem možná neřekl, že je dobrý si uvědomit, že všechny úrovně vědomí jsou o určitý životní energii. Čím níž jsme na úrovni vědomí, tím víc potřebujeme energie ze svého okolí. To znamená, budeme dělat všechno pro to, aby nám ostatní lidi, systém, aby nám předal nějak svoji energii. Protože jinak nemůžeme fungovat. Ty nízký úrovně vědomí, ten stud a vina, ty jsou právě, ty se vyznačují tím, že lidi právě potřebují energii k tomu, aby vůbec žili. A často, podle Hawkinse, velmi často tyhle ty lidi s nízkou úrovní vědomí končí třeba sebevraždou. Podobný je to možná na té úrovni apatie. Ovšem, apatie je zase jenom to, že najednou se svým životem nemůžeme dělat vůbec nic. Jo, nemůžeme vůbec nic udělat. Prostě jenom sedíme nad tím pivem, který nám někdo koupil, a přijde nám, že prostě náš život je k ničemu. A na této úrovni jsou některý, samozřejmě lidi osobně, ale jsou na této úrovni některé jako celé skupiny lidí. Já to vztáhnu na Indiány v Severní Americe, protože Indiáni v Severní Americe jsou teď většinou na úrovni apatie. Ty, co žijou v rezervacích. A je dobrý si uvědomit, že tyhle ty skupiny lidí jsme do té situace uvrhli my jako většinová společnost. Protože jsme jim sebrali jejich teritoria, jejich způsoby života a nacpali jsme do nějaké představy toho, jak by měli oni fungovat. Já bydlím v baráku a chodím do práce, tím pádem všechny ostatní, co nechodí do práce a se jenom kočujou, tak já do těch baráků nacpu a zakážu jim kočování. Jo? A to je ten okamžik, kdy vlastně najednou celá skupina lidí, prostě tisíce lidí, se dostanou na úroveň apatie, protože ta společnost je nutí dělat něco jiného, než jejich přirozenost. Vývojová přirozenost. Cikáni ve Francii, v Itálii, slyšel jsem někde, že v Dánsku prostě můžou do dneška kočovat. A jejich úroveň vědomí je vyšší, než je apatie. Americký Indiáni v Severní Americe, protože přišli o svoje teritoria, přišli o svůj přirozený způsob života, přišli o svý přirozený vztahy životní, tak se dostali na úroveň apatie a vlastně obrovský problém ve všech rezervacích, že je tam vysoká kriminalita, obrovský problém, padají nám tady knihy, obrovský problém s drogama a vším možným násilím. Já myslím, že skokově, že prostě jakmile ti zakážeš prostě ten způsob života, nebo je vyhodíš z toho jejich teritoria a donutíš žít někde jinde, tak prostě v ten okamžik to všechno spadne dolů. To šlo přes kolektivní pole a úroveň vědomí. Jo. A je možný, že Indiáni měli vysoké vědomí? No samozřejmě, že měli, určitě. Určitě měli právě mnohem vyšší úroveň vědomí, než je to dnes. Určitě. Jo. Právě, že je teoreticky možný, to by se dalo taky změřit, jestli náhodou ten, kdo jim zakázal ten jejich způsob života, neměl nižší úroveň vědomí, než oni samotní. A proto možná byli tak středem jako toho zájmu vlastně těch agresorů. Jo, protože co se ukazuje, že jakmile jste na vyšší úrovni vědomí, tak ten, kdo je na té nižší úrovni vědomí, tak k vám nemá moc dobrý vztah. Jo. Jo, on se s vámi vždycky jako bude jako přijít, budete mu nepříjemný a bude se vás snažit umlčet za každou cenu. A i ty vlastně nenávistní komentáře, které jsou, tak jsou vlastně od lidí, kteří mají nízkou úroveň vědomí. Jo, protože je štveme něčím jako jiným pohledem na svět. Ale oni nejsou ze své úrovně vědomí schopní tolerovat jako jiný pohled na svět. Oni chtějí, aby všichni měli stejný pohled na svět.
Jo, a právě jako ten nepříjemný přístup vlastně je jenom pokusem nacpat nás zpátky k tomu způsobu chování, který mají oni, nebo způsobu vidění světa, který mají oni. Takže apatie vlastně nám ukazuje úplně jasně, jak, že z té úrovně, na který jsme, prostě si jako za to nemůžeme jako my úplně, jo, sami. Prostě jsme, zaprvé jsme jako osobně můžeme být na té úrovni, ale jestli, že jsme na úrovni celé té společnosti, tak je to jako kolektivní informační pole, který sdílíme a těžko se z toho vymaňujeme. Hawkins během toho výzkumu zjistil, že 85% lidí na planetě je pod úrovní 150 bodů. To je pod úrovní hněvu. 75% lidí je pod úrovní 200 bodů. Jo, to znamená, že většina lidí je pod těch 150 bodů a jenom nějakých těch 15% lidí na planetě je nad 200 bodů. Protože 200 bodů je jakási hraniční úroveň. Totiž do té úrovně 200 bodů potřebujeme neustále energii okolí, protože my sami osobně nemáme dost energie k životu, tak potřebujeme energii ze svého okolí brát nějakým způsobem, různýma způsoby to děláme. Ale od úrovně 200 najednou se to vyrovná a začneme mít nadbytek. To znamená, že když něco děláme, tak to, co děláme, většinou potom prospěje i někomu jinému, i když nemáme ten záměr třeba úplně. Jo, vždycky jako máme nadbytek energie a ta energie jako pomáhá k rozvoji nějakého společenství, pomáhá osobně lidem nebo vůbec jako k rozvoji celé společnosti. Takže to je to základní, co vlastně v těch úrovních je ukrytý, to je právě ta energie. Jo, energie, každá úroveň je v určitý energii, kterou buď máme nebo nemáme. A nás samozřejmě zajímá prostě, jak se dostávat co nejvejš. Protože když jsme na těch nízkých úrovních, tak právě jsme limitovaní tím, že tu energii potřebujeme z okolí. Když jsme se bavili o těch nejnižších, pak je tam ještě smutek, strach, což jsou zase velmi nepříjemný stavy. Zase potřebujeme energii k tomu, aby někdo nám vysloveně jako řídil život. I když se nám to třeba nelíbí, ale je to vlastně pohodlný, aby za náma někdo přišel a řekl nám, co máme dělat a jak máme žít. Nasměroval nás někam, aby jsme měli nějaký smysl třeba. Na té apatii je úplně ideální, když tomu člověku řeknete, ráno vstaneš, ve 8 přijdeš do práce, tady dostaneš ten nástroj, tady vykopeš takovouhle jámu, takhle hlubokou, takhle širokou a až skončíš za 8 hodin, tak to nářadí dáš zpátky, odejdeš domů a ráno v 8 přijdeš do práce. Jo, protože ne jako, že bychom jim to říkali takhle, ale oni musí mít ten program jakoby daný. Protože je to jednoduchý, je to ta energie, kterou jsme jim dali my. My jsme předali tu energii, aby měl ten život najednou smysl. Jo, takže když jim dáme jiný smysl, tak budou dělat jiné věci a budou v tom zase spokojení. Jo, podle toho jak vlastně jsme schopní jim pomoct. Do úrovně strachu je to právě o tom, že je tam ta vždycky podaná ruka, že ty lidi čekají na to, jak jim pomůže to okolí. Od té další úrovně, to je od úrovně touhy, se to najednou trochu mění. Tam je jeden ten zlom, že začínáme dělat to, že aktivně vyhledáváme energii svého okolí a čerpáme ji jiným způsobem. Už tam není ta pasivita. U touhy jsme na té úrovni, že vlastně všechno okolo nás jsou ty možnosti, které můžeme získat. Samozřejmě, že to nevyvolává moc dobrý pocity časem, protože touha je samozřejmě jenom o zklamání neustálým. Neustále se zklamáváme v tom, že něco nemáme. Někdo má něco lepšího než my. My bychom to chtěli. Ale už jakoby aktivně vystupujeme k tomu, že co chceme a kde to získat.
A když to nezískáme, tak samozřejmě je tam ta negativita samotná. Ale už je to aktivní přístup k životu. Najednou je možný jako ten svět obsáhnout nějakým záměrem, co je pro mě důležitý. Potom vlastně od úrovně hněvu je to mnohem viditelnější, protože hněv je na úrovni 150 a úroveň světý úrovně je vidět jasnějc, jak získáváme energii. Když někdo přijde a vynadávám, tak z toho budete mít vždycky blbej pocit. A ten blbej pocit je energie, kterou tomu dotyčním odevzdáte. Jo, takže tyhle ty lidi, kteří se neustále rozčilujou, furt se jim něco nelíbí, tak vyhledávají podvědomně automaticky konflikty, aby získali naši energii. Což je zajímavý, ne? Ovšem energetický upíři, já trochu odbočím, jsme všichni, aby jsme se nepovyšovali náhodou. Jo? Protože energetický upír, to se jako tady tak jako traduje, že lidi některý vysávají energeticky, ale každý z nás má nějaký svůj vlastní způsob, jak získat energii ze svého okolí. Nenápadnější nebo víc nápadnej, ale vždycky nějak jako máme tendenci, když nemáme dostatek své energie, tak nějak někde si jako cucnout, sosnout si trochu. Jo, to znamená, každý to dělá jinak. Někdo právě se rozčiluje, někdo je chudák, jo, a furt jako se nechá litovat, jiný může, co teď mě napadá, někdo může mluvit, jo. Jo, ten někdo furt mluví a vy jste z něj úplně hotový, jo, tak to je ten případ, že z vás úplně získá energii. Až skončíme a vy budete všichni spát, tak já budu plný energie. Jo, i to se může stát, že přijdete na přednášku a odcházíte úplně mrtví. A co je v tom případě nositel, nebo jakým způsobem se přenáší ta energie? Energie se... Vy nám tady něco říkáte, my vás vnímáme. No, energie se přenáší vždycky pocitama. Jo, že něco v nás zjitřej, to znamená, že já mám nějaký podvědomý program, který reaguje na to, co se říká, a ten ve mně vyvolává pocit. A tenhle ten pocit vlastně v té interakci s tím druhým já mu předávám. Jo? Nebo tu energii s tím pocitem. A tím pozitivní nebo negativní? No, ona ta energie je jenom jedna, ale je tam ta informace buď pozitivní nebo negativní. Jo? A jako u toho, když to ve mně vyvolává jako nulovej nebo neutralitu, tak to znamená, že v tu chvíli tam nemám ten háček, kdyby si... Když tam není žádný jako pocit, tak je to vlastně jako vyrovnaný všechno. A nebo tam může být jako dobrý pocit na obou stranách, to znamená, že nějakým způsobem se ta energie jakoby hromadí pro oba dostatečně. Jo, ale tak jako no. V případě určitých očividných hulváků máme vůči ním, je jedno, jak vysoko se u nás vyskytují v zemi, tak když tam mám neutrální postoj, tak jako... Nejlepší je právě mít neutrální postoj ke všem, co jsou na nižších úrovních vědomí, protože oni dokážou vždycky najít nějaký způsob, jak z nás tu energii dostat. Samozřejmě ze svých jako terapeutický praxe několika letý a ze seminářů, který zase několik let už děláme, tak jsme přišli na to, že je bezpočet způsobů, jak dostat z člověka energii. Jo. Bezpočet, opravdu. Stalo mě to mnoho osobních terapií, abych se vždycky zbavil toho svého nastavení, který ještě zase na něco reagovalo. Právě proto, že lidi nevědomně něco dělají a ono se to chytne na to mý podvědomí nastavení, ale oni podvědomě vědí, že já tam mám to nastavení. Jo, zatím se já o tom nevím. Ale oni to detekují nevědomně, a udělají něco, čím jakoby vyvolají ten blbej pocit. Jo? A,
A tak vlastně, jako, protože práce s lidmi je jako velmi, velmi obtížná už jenom z tohohle toho důvodu, tak mě vlastně nezbývá nic jiného, než jako léta pokaždý, když se něco objeví, zase s tím pracovat, aby jsem jako tyhle ty háčky u sebe neměl, aby se u mě nic nechytlo. Ale přesto je vidět, že prostě ta automatická vynalézavost toho systému je obrovská. A setkáte se s tím určitě jako sami, že když začnete pracovat s nějakýma svýma nastavením a budete mít problém s nějakým člověkem, tak si ten vztah s ním nějak jako vyčistíte a teoreticky už to bude jako v pohodě, přijdete k němu a on přestane dělat to, co dělal doteďka, obrátí se o několik stupňů a začne dělat něco jiného, co vás naštve, nebo co vás dojme, nebo cokoliv, jo, jako nějaký nepříjemný pocit. Protože zase ten jeho systém je na to nastavený, že chce se jakoby zaháknout, tak chce se jako k těm pocitům dostat. Teprve když to jako u sebe úplně jako odblokujete, úplně se to opravíte, tak najednou ten člověk nebude mít co dělat a jeho postoj k vám se změní, případně z vašeho života zmizí. Půjde za někým jiným, kde to bude mít snazší. Jo. Takže to je jako ten způsob, že jako máme každý nějakým způsobem můžeme z toho druhého vytáhnout nějak energii, i když to vůbec jako nevíme, že to děláme. Ano. Jo. Těch 15% dává energii všem těm ostatním. A můžu se zeptat, jestli máte vytestováno v České republice, jaká je úroveň vědomí? Testovali jsme i úroveň vědomí u České republiky, ale už to nevím z hlavy, ale můžeme se podívat do knihy. Ne, je to ta druhá, ale protože to nechci hledat dlouze, jestli by se spodíval na ten doslov tam. Protože jsme to testovali, ta jedna kniha, právě která se jmenuje Pravda versus nepravda, ta je plná jako spousty měření, který Hawkins udělal, ale celý je to stažený na především americkou společnost. A aby jsme aspoň trochu jako se v tom orientovali, protože na té knížce jsem se jako podílel grafickou úpravou a obálkou, tak jsem to opatřil i doslovem jako pro naše prostředí a naměřili jsme tam nějaké hodnoty. Celá ČR v roce 2018 330, Praha 480, Brno 490, Bratislava 250. Jako průměrná hodnota? To je průměrná hodnota. To je průměrná hodnota. Samozřejmě, že tady bude... Rok 2018. To je prostě průměr toho, té oblasti. Jo. To jsou všichni. To měříte všechny. Všechny současně. Jo, to znamená, že řeknete si... průměr vědomí, nebo úroveň vědomí Prahy a vytestujete úroveň vědomí Prahy. Když budete chtít vědět úroveň vědomí Prahy 9, tak řeknete jenom, tak pomyslíte na úroveň vědomí Prahy 9 a vytestujete úroveň vědomí Prahy 9. Ne, to ne, to bychom nemohli. Jako, že bychom obcházeli dům od domu. Jo, nebo že bychom někde na ulici vzali nějaký dobrovolníky, ne. Jo, jasně. Ne, totiž jako, to si vlastně možná asi neuvědomujeme, že svalový test je jenom sbírání informací těch, který prostě všude tady jsou. To znamená, že vy nemusíte dělat výzkumy takový, jako jsou známí prostě z médií a tak, že byste museli vzít nějaký respondenty a ty by vám odpovídali a ze vzorku tisíce lidí prostě vám vyjde nějaký přibližný výpočet. U svalového testu je to tak, že vytestujete přesně to, na co se ptáte.
A je jedno, na co se zaměříte. Jestli se zaměříte na jednoho člověka, vytestujete úroveň vědomí jednoho člověka. Jestli se zaměříte na celou skupinu, tak vytestujete průměrnou úroveň vědomí celé té skupiny. Jestli se zaměříte na průměrnou úroveň lidstva na celé planetě, tak vytestujete průměrnou úroveň vědomí celého lidstva. Takže jsme to testovali na sobě. Je to velký skok. Prosím? Jsou to velmi, velmi dobrý výsledky, ale tady je velký rozdíl v tom, jak to vypadalo před rokem 89, no protože průměrná úroveň vědomí celé České republiky byla mezi, já teď nevím, jestli přesně, ale mezi 180 bodů, to znamená na úrovni pýchy. Což jako odpovídá tomu, že my jsme byli pyšní na to, co jsme tady dokázali, že jo. My jsme vybudovali ten socialismus. Jo, to je ta úroveň pýchy. Ale tím, že se to změnilo, tak vlastně najednou jsme měli možnost se jakoby připojit k jinému informačnímu poli, a to znamená k tomu informačnímu poli západu, který byl mnohem vejš, a hrozně rychle jsme se vlastně dotáhli na vyšší úroveň díky právě tomu, že se tady změnili poměry, že jsme si přestali nalhávat něco. Jo, my jsme si nalhávali, jak se tady máme dobře, jak všechno tady funguje, jak tady máme nejlepší životní úroveň a podobně. No, byla to prostě jenom lež. Ano? Je teda vysoká, ale to znamená, že tam může být jenom pár lidí, kteří jsou třeba na hodně vysoké ano. úrovni a ty vlastně pozvedají tu úroveň, takže tam můžou být i lidi, Je to tak, v tom průměru je to tak, že to jsou všechny lidi, ale je tam jenom menší množství lidí, kteří pozvedají tu průměrnou úroveň na tu vysokou hladinu. Protože čím výš jsme na úrovni vědomí, tím méně je tam lidí, jo, s vyšší úrovní vědomí. Je tam obrovský nárůst energie a je tam obrovský ubytek jedinců. Jo. Hawkins sám to přesně popisuje, už nevím, kolik to je jako tisíců a pak stovek a pak jednotlivců, ale mám takový dojem, že jako těch plně realizovaných bytostí bývá okolo 12-13 v každé epoše. Jo, to znamená, že je vždycky těch 12-13 lidí, kteří mají úroveň tisíc a ty ostatní, jakoby, nebo oni jsou těma, kdo nejvíc pozvedají úroveň vědomí na celé planetě. Tady se píše počet lidí nad 600 bodů 0,3%. No. No. No, a to je právě ono, že tady jako máme úrovně vědomí, my vidíme nějak ten svět a nás v podstatě zajímá, jako jak na té osobní úrovni s tím pracovat. Jo, protože ten svět je měřitelný, můžeme ho nějak jako furt v jednom kuse hodnotit, ale to nic nezmění. Změní se jedině tehdy, pokud začneme to vztahovat k sobě osobně. Protože my můžeme tu svoji úroveň vědomí zvyšovat. To je jako dobrá zpráva. Hawkins přišel na to, že průměrná úroveň vědomí se za život průměrného člověka zvedne o 3 až 5 %. Což není mnoho z těch tisíce bodů. To si musíme přiznat. Ale naštěstí je to tak, že ten, kdo se sebou nic nedělá, tak se mu zvedne úroveň vědomí o 3 až 5 %. Samozřejmě může i spadnout, to je zase druhá věc. Ale pokud začneme nějak jako se sebou pracovat, pokud začneme pracovat se svýma vnitřníma nastaveníma, se svojí myslí, tak naše úroveň vědomí bude růst rychleji. Nevím, jak je to s jednotlivýma metodama,
ale já teda osobně vlastně používám jenom to, co používám, to znamená ty kvantové opravy, ty metody, kterým jsem se nějak dostal, který jsem nějak jako zjednodušil a používám je už mnoho a mnoho let a medituju, to je druhá věc, takže používám jakoby tyhle ty dvě věci a doporučuji to vlastně všem lidem, kteří jako procházejí kurzama, aby se to naučili. A my víme jako dobře právě z těch měření, že lidi, kteří se opravdu zabývají nějak pravidelně tím svým nastavením, zbavují se těch svých bloků, tak jejich úroveň vědomí roste během velmi krátké doby, to znamená během třeba několika měsíců nebo roku a půl, třeba o desítky bodů, někdy třeba i o stovku bodů, což je jako velký rozdíl oproti 3 až 5 bodům. Ale je to všechno jenom o práci, jo, o osobní práci. Nicméně, když nechcete nic dělat, tak si přečtěte knížku Davida Hawkinse a zvedne se vám úroveň vědomí o 40 bodů, mám takový dojem, psal Hawkins. Ale nevím, jak to funguje, jako když si ji přečtete dvakrát. Nebo že byste jí četli celý život. Jako. Ano. Říkal, že v každé roce je cca 12 až 14 lidí v tým úrovni jako 1000 bodů. Tam třeba on tam píše o tom, jako jestli je vytestoval, jako kdo to je, jaký typ je to člověka? Nepíše tam, co je to za lidi. Asi se o to nezajímalo, mě to asi taky moc nezajímá. Ale vemte si to tak, že třeba v bývalém Tibetu, v severní části Asie byl vždycky institut jogína. To byli lidi, kteří praktikovali určitý praxe, odcházeli do ústraní a většinou do hor, někam do nějaké jeskyně, neuvěřitelně malý prostor, většinou metr krát metr jeskyňka, ve které seděli desítky let a praktikovali a dostávali se právě na ty vysoké úrovně vědomí a dosahovali osvícení. Z pohledu běžného člověka to vypadá jako šílenství, tak někdo to chápe jako, že jim záleží jen na sobě a na svých dobrých pocitech, ale tyhle ty lidi vlastně to dělali z toho důvodu, aby pozvedali úroveň vědomí celého světa. Oni to nedělali pro sebe, oni to dělali jakoby s vědomím toho, že pomáhají celému světu. Jenomže tato tradice jogínská, ta asijská vlastně mizí. No, protože Čína zničila tibetskou kulturu, do dneška, kdo se snaží jako být tím způsobem třeba jogínským fungovat, tak nemůže rozhodně na území Číny. A tím pádem jako je šance, že těch lidí, kteří mají hodně vysokou úroveň vědomí, jako ubyde nebo že začnou mizet úplně. Protože jim ty podmínky nedovolej ten způsob jako praxe. To znamená, že je možná na nás, jako na všech, začít se zabývat právě svýma vnitřníma nastaveníma, aby jsme byli schopní vyvážit ten nedostatek těch jako bytostí, které jsou na vyšší úrovni vědomí. Protože on se říká, že spousta lidí se probouzí. Asi je to pravda, protože je větší zájem o to, co se děje okolo, to, co se děje v nás, určitý zákonitosti našeho vnitřního světa, ale ten zájem nestačí. No, právě vždycky je to spojený s tím, že my musíme být aktivní a něco pro to dělat. Kdo z vás medituje pravidelně? Přihlašte se. No, menšina, že jo. To je právě ono, že jako dělat něco pravidelně i meditace pro dnešního člověka je vlastně hrozný zdržování. Jo? Zdržuje mě to od normálního života takzvaně. Jo? Nemám na to dost času. Já jako neříkám to z toho důvodu, že bych někoho obviňoval, ale jenom jako si uvědomit, že i takovýhle jako jednoduchý způsoby práce s myslí jsou pro nás hrozně jako nepříjemný z toho důvodu, protože jsme roztěkaný. Vlastně naše mysl je neuvěřitelně jako zaměřená na to furt něco dělat, furt něco vytvářet, furt se něčím zabývat. A jenom si sednout je pro nás hrozně těžký. A proto jako nebude až tak jednoduchý
držet asi dlouhodobě vysokou úroveň lidské společnosti, pokud nás tomu něco nedonutí. Protože co se děje, že my jsme, nebo to je úplně jako přirozenost, nejenom člověka osobně, ale celých společností, že vždycky si musíme takzvaně nabít hubu, aby jsme se sebou něco dělali. Ve společnosti se nic nezmění, pokud nedojde k nějakému menšímu, většímu převratu. Jo, to tak vždycky bylo. Minimálně aspoň na úrovni nějakých jako politických otřesů. Jo, vždycky je tam nějaká obrovská krize, která nám pomůže jako něco změnit a pak je možný prostě tu změnu vidět jako nějakou dobu v celé té politice, v celé společnosti. Když si budeme žít jako prasata v žitě, tak nebudeme mít tendenci vůbec nic u sebe měnit. A my žijeme v té nejbohatší společnosti, jaká za 9 milionů let lidi potkala. To si musíte přiznat. Oni to spočítali vědci, že na každého z nás teď pracuje okolo 90 až 110 otroků, pomyslných otroků. To znamená, že my žijeme opravdu na úrovni středověkých velmožů. Okolo nás v podstatě poskakuje okolo stovky lidí, aby jsme měli co největší pohodlí. Jídlo, teplo, ošacení, cokoliv, jo, doprava. Všechno tohleto vlastně je jednoduchý, neuvěřitelně jednoduchý, ke všemu se je možný se dostat. Můžeme cestovat kolem světa během pár hodin. A přesto jsme vlastně nespokojení neustále, že jo. Celá společnost je vlastně nespokojená s tím, jak se máme. Ale to, že se máme takhle dobře, tak nám přináší spoustu výhod. Přináší nám to, že máme spoustu volného času, ale ten volný čas můžeme využít i k tomu, že se pokusíme změnit třeba něco ve svém nastavení. Proč to dělat? Protože cokoliv změníme u sebe, mění ten vnější svět. To je dobrý si uvědomit. Ta moje energie se okamžitě mění. Jakmile změním něco u sebe, tak moje energie se okamžitě mění. Okamžitě jde zase na něco vyšší úroveň. Může to být třeba jenom o nějakou tisícinu toho bodu, ale vždycky je tam nějaká změna. A tím, že tam ta změna je, tak to znamená, že já tím ovlivňuji i celý svět okolo sebe. Dolů na úrovni vědomí můžeš jít taky. No, já teď si tě přeruším. Mohamed v době, kdy diktoval Korán, úroveň vědomí 700. Mohamed po 38. roce života, úroveň 130. Ano. Jako Hitler, to samozřejmě. Úroveň vědomí samozřejmě může jít dolů, protože může dojít k nějaký zásadní situaci, kterou v podstatě jako nezvládnu. A díky tomu začnu ten svět vidět zase jiným způsobem, to znamená tím nižším. Může to třeba, jak to bylo s Kristem nebo Budhou? Ty známý osobnosti osvícený, který byly na úrovni 1000 právě, k těm to vztahoval Hawkins, tak to byly právě Budha, Krišna, Kristus. Ty byly na tisíci bodech. A ono je takový dobrý si uvědomit, že ten, kdo je na nízký úrovni vědomí, tak nemá pro lidi dlouhodobě jaksi zajímavý. Zatímco ten, kdo je na hodně vysoký úrovni, tak ten otisk v tom prostoru, ten energetický informační otisk v tom prostoru tady se trvává. A lidi se k těm bytostem vztahují i po tisíce let. To znamená, Buddha před 2500 lety dosáhl osvícení, pak 40 let cestoval po Indii, předával ty svý učení, ale 2500 let je nekonečně dlouhá doba. Jo, my jako teď jako, když hodnotíme tu historii, tak pro nás není problém rozpitvat to všechno jako do let a přijde nám to jako nedávno, ale 2500 let je tak strašně dávno,
že jsou to jenom velmi kusý informace, které o té době víme, ale přesto jenom ten to jeho působení tady na planetě způsobuje to, že je to přitažlivý do dneška po 2500 letech pro přibližně miliardu lidí na světě. Nevím, myslím, že 750 milionů lidí a možná o trošku víc je těch, kdo se hlásí k buddhismu. U křesťanů je to o něco víc, tam je to z miliarda a půl, mám takový dojem. Jo, zase je tam prostě ta energie toho osvíceného člověka, který před těma 2000 lety zanechal tu svoji stopu, a ta stopa je zase pro nás tak jako zajímavá, že máme tendenci se k tomu jeho otisku stahovat, k té informaci stahovat. Takže v tomhle tom je to zajímavý, že tady byl nějaký Hitler, Stalin, Gottwald, Lenin, to sice víme z historie, ale ještě pár generací a už se o těch lidech nebude vědět téměř nic. Jo, protože pro nikoho nebudou zajímavý. No, islám je určitě zajímavý z toho důvodu, že Mohamed byl právě na poměrně vysoký úrovni vědomí, myslím, že 600 bodů, že potom klesnul, to už nevím z jakého důvodu, Hawkins to v těch svých knihách nějak jako taky někde zmiňuje. Jo, výborně. Po úrovni 200 bodů se v Koránu vyskytuje 30% veršů. Po úrovni 150, 25% veršů, pod úrovni 100, 14% veršů. Takže když to sečtem, tak je to asi 60. No, je to tak, že časem v tom vývoji dojde k jakýmusi obratu. Křesťanství na začátku v době Kristově, nebo to, co předával Kristus, bylo na té úrovni 1000 bodů. V současnosti, nebo samozřejmě tam došlo k propadu v době křižáckých válek, a tehdy to bylo, myslím, okolo 250 bodů, nebo možná i míň. Teď je na vyšší úrovni, myslím, 450 bodů, ale to je úroveň jako moudrosti. Jo, což není zase tolik, jo, protože tohleto náboženství, který v podstatě hlásá lásku, tak má nižší úroveň vědomí, než je láska. Takže jako dovíst lidi nemůže na vyšší úroveň. U Koránu tam to je prostě daný nějakým vývojem v té oblasti, a já se tím přesně nezabýval, takže nevím úplně, proč to tak je. Ale nicméně právě to, že je to zajímavý pro lidi, je z toho důvodu, že je tam furt ta historická zkušenost, ta historická informace s tím Mohamedem, který měl těch 600 bodů na začátku. Jo, proto oslovuje ty lidi tam. Tak se píše, že pokud by se odstavili všechny problematické pasáže pod úroveň 200 bodů, úroveň Koránu by činila 940. No. Ale jestliže si uvědomíte, že zabití z náboženských důvodů má hodnotu 30, tak to je to, co sníží. No. Jo, je to právě v těch myšlenkách, v té energii toho té úrovně. My právě, protože máme tu svoji úroveň, můžeme ji zvyšovat, a to má právě vliv na ten svět jako takovým způsobem, že vlastně to ani jako nevnímáme. Před pár lety, už nevím, jak je to dlouho, rok, dva, tři, natočili dokumentární film, který se jmenuje Hryba smrdí od hlavy. Je to dokumentární film, který natočili nějaký Češi pro nějakou americkou televizi, ale běželo to tady na ČT dokonce. Nevím, jestli se dá někde stáhnout ten dokumentární film, ale bylo to o psychopatech ve vedení nadnárodních společností. Byl tam i jakýsi výzkum toho, jak funguje přenos informací, kdy když někdo je špatně naladěný, je na nižší úrovni vědomí nebo něco takového, tak vlastně ovlivní svým prožíváním někoho, kdo je s ním v kontaktu přímo,
ale ovlivní svým prožíváním i někoho, koho ten dotyčný zná, a někoho, koho zná ten známý toho dotyčného. To znamená, jsou tady další tři lidi, který ten člověk jako ovlivňuje jenom tím, jaké je. Což je jako příšerný, když se to uvědomíme. Ale na druhou stranu my to můžeme stáhnout k tomu, že pokud změníme cokoliv ve svých nastaveních, tak zase my se cítíme líp, ale někdo se s náma cítí líp a někdo se najednou cítí líp, kdo zná toho člověka, kdo se s náma cítí líp a cítí se ještě líp zase ten, kdo zná toho člověka, co zná toho člověka. Jo. Takže je tady jakýsi kopírování těch informací do prostoru a vnímáme to na víc úrovních a ve víc jako vzdálenostech a můžeme právě jenom tím, že svoji úroveň vědomí zvyšujeme, tak ovlivnit celou společnost. Ideální by bylo založit společnost na úrovních vědomí, když si to uvědomíte. Jo, protože kdyby ve vedení státu byl někdo, kdo má vysokou úroveň vědomí, tak stát automaticky bude fungovat z úrovně tohohle toho člověka, který je v tom vedení. Protože každá společnost, ať obchodní nebo ta státní, funguje vždycky podle toho, jaký je vedení. Když si uvědomíme, na jaký úrovni vědomí byl třeba Václav Havel, ten byl na úrovni, myslím, 430 bodů, 450, tak je tam potom jasný, proč, a on okolo sebe měl vlastně ty bývalý disidenty. To znamená lidi, kteří nejenom, že byli inteligentní, ale právě měli jako tu vnitřní hlubokou morálku, to znamená tu vyšší úroveň vědomí. A proto ta společnost po tom 90. roce šla tak jako rychle dopředu. Hrozně rychle se vyvíjela. Jo, ta morálka, která byla před rokem 90, vlastně najednou zmizela a byly tady jakýsi morální zásady, které byly jasné pro všechny. Slušnost byla prostě jasná. Všichni se měli k sobě nějak chovat. Pravda a láska by měla zvítězit nad lží a nenávistí, že? Na to je navázaná i ekonomika v 90. letech, protože jsme se stáhli ne na ten východ, ale stáhli jsme se na ten západ, který byl na úrovni vyšší a měli jsme to vedení, které mělo vysokou úroveň vědomí, tak ekonomika začala jako neuvěřitelně rychle jít nahoru. Jenomže pak přišli, nebo možná to řekneme tak, že revoluce přináší sebou nevolený lídry. To jsou lidi, kteří jsou tam dosazení většinou. Jo, všichni ty disidenti, i Havel vlastně původně byli jakoby dosazení nebo dohodnutí, že budou ve vedení státu. Ale pak přijdou svobodné volby a těch 75% lidí začne projektovat svoje nastavení do kandidátů. To znamená, že úroveň vědomí všech jako lidí ve vedení státu se začne postupně snižovat. A když budeme měřit úroveň vědomí právě těch nejvyšších orgánů státních, tak nebudeme moc nadšený v současné době. No, radši to nebudeme měřit. Aby jsme nebyli příliš zklamaný. No právě vysokou inteligenci a nemají chybí jen třeba to vědomí té sounáležitosti. Pravda a láska jsou prázdná slůvka, ano. Že jo, falešná, která jako jsou nepravdivá, jako a to je její přesvědčení a tím ovlivňují ty ostatní. Přesně tak to je, že člověk, který má vysokou inteligenci a nízkou úroveň vědomí, právě pak ovlivňuje celý stát a
každého jednotlivce nakonec a my jsme neustále konfrontovaní s tím, že jako musíme čelit nesmyslům, který jako normální lidi jako nechápou, proč se to děje, proč tohle to musíme dělat, proč nesmíme tamhle to dělat. Protože někdo velmi inteligentní s nízkou úrovní vědomí tohle to všechno vymýšlí. No. Takže jako ano. Srovnávali jste třeba i evropské země, dá se to takhle říct? Evropské země se nesrovnávaly, tomu jsme se nedostali, ale myslím, že Hawkins tam jako psal v té knížce Pravda versus nepravda, tam jednotlivý úrovně vědomí zemí evropských jsou, nebo aspoň těch hlavních. Já bych trochu některé jako informace bral s nějakým jako, že Hawkins byl zaměřený na nějakou jako oblast, kterou měřil jako jinak než na co jsme zaměřený my. Proto některé ty výsledky jsou pro nás jako osobně diskutabilní třeba. To mě nějaké jako zaskočilo, protože tam třeba hlázení, já nevím, jenom po 200 nebo 200 a americký počpání, něco Je to tak. Prosím. No, protože vy se můžete zaměřit na něco, co je pro vás zajímavý v té oblasti, ale pominete ještě něco dalšího, co třeba k tomu americkému fotbalu ještě patří. Jo, takže jako vezmete z toho nějaký jádro, to měříte, protože jste na to zaměřený a nějak vás to jako zaujalo a třeba tomu fandíte, ale neberete i to, co je okolo toho, co třeba tu celkovou úroveň se potom může snižovat. No samozřejmě, že může, jo, protože prostě záleží na tom, jako jak je položená otázka, jakým způsobem se zaměřujete na ty jednotlivé věci, jo, ten celek nebo ty jednotlivé části. Takže to je jako to je jediná věc, která může být rozdílná v tom. Jo, ne to, jak to měření samotný ne, ale spíš jako to ty otázky a ty jednotlivé části, na které měříme. To znamená, že kdybychom znali přesnou otázku, jak se on ptal, jo. Tak se to dá jako v stylu určit, ale pokud přesně konkrétně nevíme, jaká ta otázka byla položená, tak jako... Pokud nevíme, jak byla otázka položená, tak nemůžeme to ověřit. V té interpretaci trošku asi problém, třeba Coca-Cola má, já nevím, tady má 305 a co je na tom jako... Tam bude nějaká jakási idea nebo něco takového, která je tam měřená zatím. Jo, protože vemte si, že ty moderní společnosti obchodní mají oproti dřívějšímu způsobu jako jenom vydělávat peníze, tak teď najednou si uvědomili, že můžou společnost nějak jako formovat pozitivním způsobem, tak se to promítá i do toho prodeje a do prezentace a to najednou může jakoby tu úroveň zvyšovat bez ohledu na to, jaký je výsledný produkt. Jo. Ten produkt jako takovej je oslabující, jo. Když to takhle budeme brát jako napití. I to. Jo. To, jak se ta společnost řídí, je samozřejmě právě většinou právě na ty vyšší úrovni, než to, co prodávají, než to, co vyrábí. A to, že jako to vedení táhne celou společnost, je naprosto markantní s mnoha lidma, vlastně, se kterými se setkáváme, tak víme, že když někdo dělá v nějaký větší společnosti, ať jsou to ty nadnárodní korporace a jejich pobočky tady, anebo jsou to i nějaký větší společnosti český, tak když je šéf, ten nejvyšší šéf, takzvaně blbec, tak se jako blbci chovají úplně všichni jeho podřízení. Jo? Zatímco když je šéf osvícený, tak se k sobě chovají slušně úplně všichni v té společnosti až po uklízečku. Jo? Že prostě to je jakýsi morální statut, který je nad náma a
všichni lidi, kteří jakoby se začlení do toho informačního pole té společnosti, tak začnou ten statut jako respektovat a připojit se k tomu. Jo, proto prostě pro nás je důležitý, aby i v tom vedení té naší společnosti, té naší republiky byli prostě lidi s co nejvyšším úrovní vědomí, protože je to životně důležitý, aby jsme vůbec jako nějak slušně přežívali. O to jde, jo, slušně přežívat. Třeba zase ještě další příklad je Karel IV. Jo, měl vysokou úroveň vědomí přes 500 bodů a v době, on je známý, že prostě velmi často odcházel do ústraní, meditoval, modlil se v ústraní a když dostal vlastně českou kotlinu, ty české země do správy, tak to byla země naprosto zdevastovaná. Jo? Tady nebylo nic fungujícího a jenom díky tomu, že měl tak vysokou úroveň vědomí, tak celá ta země, včetně ekonomiky, se neuvěřitelně rychle zpamatovala a během pár desítek let se dostala na úroveň tehdejšího západního světa. Včetně všech i architektury, všeho i architektury, i umění. Jo, to, co předtím tady nebylo. A dá se teda říct, že vlastně ta západní Evropa, nebo to, co jsme si navykli nazývat jako západ s tím velkým Z, má teda vyšší obecně stupeň vědomí, než třeba východní Evropa, Rusko a dál? Nebo... Jo, ten západní svět má teď obecně vyšší úroveň vědomí, než spíš jako bych to měřil víc jako ten sever a ten jih, jo. Že je tam rozdělení toho té úrovně vědomí především jako nejmarkantnější ten sever a ten jih. Samozřejmě na tom východě některé ty asijské země můžou mít nižší úroveň vědomí, ale i tak. No, když máme Evropu, Severní Ameriku, ty mají vyšší úroveň vědomí, ale všechno, co je na jich od nás, jo, to znamená Jižní Amerika, Afrika, a tak tam to může být jako, tam je to nepoměrně nižší. Austrálie ne, ta je taky na poměrně vysoký úrovni, ale protože je to ten západní způsob života. Jo. No. No, ono právě ekonomická úroveň naprosto jako souvisí s úrovní vědomí, protože je to jakási bohatost vnitřního světa se začne promítat do bohatosti vnějšího světa. Automaticky. Třeba představím, že by Buddha šefoval nějaký velký korporaci, nehrazu, a že potom zkrachuje? Naopak. Kdyby Buddha šéfoval nějaký nadnárodní společnosti, tak ta nadnárodní společnost by prospívala úplně všem. A naopak by byla mnohem aktivnější. Jo, protože tady je představa toho, že ten, kdo je osvícený, tak jenom sedí. Sedí a medituje. Ne. Ten, kdo je osvícený, nemusí meditovat. Protože on je tou meditací samotnou, on je všim najednou a je nesmírně aktivní. Vemte si jako lidi ve své podstatě, čím jsou starší, tak jim jsou prostě nudnější a protivnější. Když se to takhle jako obecně vememe. Jako malí děti jsme prostě roztomilí a neustále jako nás všude plno, máme spoustu energie, furt něco vymýšlíme a jak stárneme, tak jsou pro nás čím dál tím věci složitější a složitější a složitější, až potom jenom sedíme a už se nám ničeho nechce, protože už nemá nic cenu v podstatě. Jo, protože to je záležitost jako našich osobních zkušeností, těch, které si ukládáme do toho podvědomí, tam se to hromadí a ty zkušenosti nás vlastně jako umrtvujou, oni nás jako svazujou, nejsme schopní nic, protože na cokoliv pomyslíme, tak vždycky je tam nějaký blok, který nám znemožňuje cokoliv dělat. Jakmile někdo dosáhne vysvobození, tak je tam najednou ta aktivita. Aktivita sama od sebe, protože všechny ty bloky, které mi něco znemožňujou, který mi říkají, že nejsem dost dobrý, že něco nedokážu a podobně zmizej. A na co pomyslím, tak to se může stát. To se může dít, to můžu dělat. Tělo je tady jenom jako nástroj. To znamená, že odpadá nějaký pocit jako svazující únavy. Vím, že to tělo je unavený, tak ještě pár hodin bude dělat a pak ho nechám chvilku odpočinout a pak bude dělat zase.
Jo, protože já jsem ten, kdo jede na tom tygrovi. V buddhismu se říká, že prostě ten, kdo je osvícený, tak prostě jede na tygrovi. Jo, protože ta osvícená mysl používá to tělo jako ten nástroj. A ne, že jsme svázaný tím nástrojem. To je, jak jste říkal, Karel IV. No. A co dokázal? Jako? Právě ten Karel IV. Dokázal neuvěřitelné věci. Jo, co všechno tady díky němu vzniklo, co se vystavilo. A tam je vidět jako ten zlom vlastně v jeho odchodu. A potom, co nastoupil Václav IV., který měl sice úroveň přes 200 bodů, ale ta úroveň byla energeticky už tak jako malá, že nedokázal jakoby utáhnout celou tu ekonomiku, celý ten stát, a začalo docházet právě k těm různým vnitřním třenicím a různým jako zákulisním bojům, a nakonec to vyústilo v husitské války a celý husitský hnutí. Sice to už bylo jako na sklonku jeho života a po jeho smrti, ale vlastně to už je to jenom do důsledek toho, že nedokázal tu energii zvládnout celý stát. Už neměl tu energii. Vyšší energie, když někdo ve vedení, tak to je prostě teda vědomí. No. A dá se říct, že třeba dneska někdo ze světových politických vůdců nebo businessmenů nebo osobností, jak třeba v Česku nebo v Evropě nebo vůbec ve světě, je na nějaký vysoký úrovni, nebo lze vůbec takhle dneska někoho přirovnat třeba Budhovi Kristu, nebo... V politice asi ne. Jako, jestli můžeme někoho přirovnat v současném fungování těch západních institucí, asi těžko. Nebo obecně, no, třeba jo, nikoho jsme netestovali sice, nechci nikoho podceňovat, ale politika jako taková obecně selektuje tyhle ty lidi, kteří mají vysokou úroveň vědomí a tím pádem vysoký zájem, se snaží dostat z toho svého pole. Automaticky. Vemte si, tady byl v nějaký době problém s ministrem kultury. Nakonec tam dosadili Třeštíkovou, která tam vydržela asi 14 dní. Jo, ta politika jí musela zákonitě, okamžitě jako odstranit. Jo, nemohla tam zůstat, protože pro ně byla příliš jako na vysoký úrovni vědomí, to znamená příliš vysoký morální kredit, a nemohla tam fungovat dlouho. Jo, a můžou oni říkat, co chtějí, ale je to právě z toho důvodu, protože prostě neodpovídá tomu, co ta politika chce. Samozřejmě, že politika, ať si politici zaklínají, čím chtějí, tak politika je jenom o penězích, o ničem jiném, protože ten, kdo vládne, tak vládne toku peněz. Jo, toku peněz, a proto prostě je to jenom o tom jako hledání způsobů, jak se k těm penězům dostat, a bohužel to vede k tomu jako asi nepříliš dobrému fungování. To jste řekl skvěle s Havlem, že po té revoluci byl volený, proto to tak všechno šlo. No. A pak jak už začali volit lidi, tak no. Samozřejmě už volili, to je dosazený. A no. Pak už byli volený a to jsou ty lidi, kteří jsou už si promítali. No. Je to tak, dneska právě je ta tendence všechno zpochybňovat, že všechny události, které byly tehdy, tak byly vlastně špatné, a je taková ta kampaň jako na každém najít aspoň tu nit toho špatného, nebo spíš nenechat nic dobrýho. A je to zase jenom ta kampaň, stačí vzít svalový test a začít testovat. Protože svalový test používáme léta a naučili jsme to už jako mnoho a mnoho lidí, tak máme určitě zkušenost s tím, že když testujeme jakýkoliv polední debaty, tak tam opravdu narážíme na to, že lidi, kteří jsou tam pozvaní, většinou nechtějí říkat pravdu. Jo, to znamená, že to, co se dostává z médií, už je vlastně nepravda samotná. Jo, že to není tak, jako že by někdo občas něco řekl. To mi volal kamarád, že kouká na polední debatu někde a že to testuje a že všichni lžou, říkal. A že nelže jenom nějaký člověk, který ho vzali z ulice do té debaty tam. Že... Buď testujeme na druhém člověku,
a nebo můžeme testovat sami na sobě, a to úplně jednoduše, že si dáte ruku před sebe a uvědomte si, že ruka je jenom páka, jo? Ta není tak důležitá. Důležitý je rameno, to znamená, že to, co pozorujeme, jsou ramenní svaly a ramenní kloub. Když si řeknu dej mi ano a jakoby zatlačím a chvilku počkám, tak rameno se během 2-3 vteřin samo zablokuje a když budu přitlačovat a tlačit víc a víc, tak i když budu mít povolenou ruku, tak ruka drží furt ve stejné poloze. Zatímco když si řeknu dej mi ne, zase 2 vteřinky počkám, pak zatlačím a zase čekám, tak najednou rameno během 2-3 vteřin začne povolovat. A nemůžu ho udržet. Jo? Nemůžu ho udržet. Když si řeknu dej mi ne a zatnu vší silou všechny svaly na ruce i na rameni, dej mi ne, tak jako ta ruka i slabým tlakem neustále jde dolů. Jo? Nemůžu to udržet. To je ten princip, že nemám dost energie. Takže můžete testovat i sami na sobě. Ano. Kyvadlo funguje podobně. Já k tomu mám jedinou jako výhradu, protože pro mě je prvotní pocit silného a slabého. Ten je na těle. To mají všechny zvířata, to všechny zvířata vnímají. Jo, to znamená, že když se něco děje, je to pro nás ohrožující, nebo naopak je to pro nás dobrý, tak to cítíme hned na těle. Jenom lidi se to jako naučili nevnímat. Zatímco ty zvířata to ještě vnímají. Ale proto, aby jsme to byli schopni najít, tak máme ten svalový test. Takže první krok od toho původního pocitu jsou ty svaly na rameni. Jo? To znamená, tady je poměrně jako silná reakce a tu reakci já jsem schopen pozorovat docela jasně. Druhý krok je vlastně od toho původního pocitu jsou prsty. Když se říká, dej mi ano, to by mělo držet, dej mi ne, mělo by to povolit. Ale jestliže já si budu chtít lhát a budu si chtít jako odpovědět tak, jak chci, tak to dej mi ano, klidně prostě jako přetlačím. Jo, protože tady už jako ten odpor není tak velký. A třetí krok je kyvadlo nebo nějaká virgule. Jo, virgule nebo kyvadlo vlastně jenom zase odečítají napětí svalů. Jenom ho zvýrazňují. Takže když já budu chtít zase jako najít odpověď ano, ne, tak musím být opravdu jako hodně zběhlej v tom používání a budu muset být hodně nad věcí, aby jsem tam nedotlačil tu svoji odpověď, kterou chci za každou cenu třeba. Takže jednoznačně jako nejlepší je to z toho ramene. Je to z toho rabené, nebo se naučit vnímat ten pocit slabého, silného, který je bohužel individuální a nemůžu vám ho sdělit, protože to musíte jakoby najít sami potom. No, můžeme to na noze, ale to je takový nešikovný. Jo, všechny svaly se nějak jako napínají, ale tady je to jako nejblíž jakoby tomu vnímání, protože si tady jako uvědomíme snadno, že to rameno je zatnutý, že jako ty svaly se krásně napnou, jo? Že mám jako sílu je zatnout úplně do maxima. A zase naopak, jako, i když je zatínám, tak jsou povolený, že nemůžu zatnout. Jo? Takže proto to rameno. Prvá to určitýho cviku za sebe můžu říct, že no. Jako začněte třeba trénovat na těch jednoduchých věcech, které víte, třeba jaký den, jak se jmenujete, nebo snědla jsem právě. Jako, a je to fakt, vy to pak začnete poznávat. Je to opravdu jako začít vnímat, jo, ty pocity, protože je nám to dost jako neznámý. My žijeme v tom jako hmotném světě, který je nám jako vnucovaný od malička, za prvé jako osobní zkušenosti a za druhé tím, že je tady nějaká jako vědecká indoktrinace té společnosti, kdy jako my musíme fungovat podle nějakých pravidel, které věda současná nám dává. A z toho je úplně vyloučený vlastně vnímání svého těla. Jo? A to znamená, že my musíme obrátit tu pozornost toho vnějšího světa k sobě a začít jako studovat to, jak reaguju, když se na něco zeptám do toho prostoru, jestli ta moje reakce je jakoby silná, to znamená, že mám tam najednou dost energie, to znamená, že je to jakýsi napětí, možná to může být i nepříjemný ten pocit, a nebo je tam jakýsi ubytek energie, když je to ne, a může to být zase naopak příjemný, protože je to jakýsi pocit relaxace.
Jo, to je ten prvotní pocit. A nebo prostě můžu se obracet na, a jako zlepšovat tu svoji tu vnímavost k tomu pocitu toho, že ty svaly jsou napnutý a nebo povolený tím, že vnímám právě to svý rameno. Nebo případně tu odezvu u někoho jiného. Ano. Tím vlastně může ovlivnit úroveň vědomí toho testovaného, protože podle té úrovně vlastně by mohl čerpat informace z toho kolektivního vědomí. Teď úplně nevím přesně, jak se to myslela. Informace, když třeba testujete na prahu 9 a netestujete to právě na vzorku, ale teda na někom, tak vlastně teda předpokládám, že ta informace je do vás, nějak do toho, do těch svalů, který čtete, tak musí přijít do něj. To znamená, vy teda jako vlastně z nějakého cloudu nebo z kolektivního vědomí, nebo tady tomu budeme říkat, jí čerpáte. Může ten testovaný vlastně díky třeba svý nižší úrovni vědomí tu informaci vlastně nepředat takovou, jaká je? Jestli je možný nepředat tu informaci, jaká je, Hawkins mluví o tom, že lidi pod 200 bodů můžou mít obrácenou reakci svalů. Je to informace od Hawkinse. Já jsem se za těch posledních 12 let s ničím takovým nesetkal. Ať jsem testoval kohokoliv, tak vždycky ta reakce byla úplně stejná. Jo, to znamená, že i když je ten člověk po 200 nebo je nad 200, tak vždycky reaguje stejným způsobem. To znamená, že když se na něco zeptám, tak ta reakce se neobrátí. Jo, že bych se na něco ptal u člověka, který je pod 200 bodů nebo pod 150 bodů a ta jeho reakce, ano, byla slabá, místo aby byla silná. Tím pádem z této metody vlastně vychází, že všichni máme vlastně čerpáme stejné informace z kolektivního vědomí, jenom sami my si teda jako zabráníme tou bariérou to, co používám? Přesně tak. My sami jako selektujeme, naše mysl selektuje informace, které k nám přicházejí a nejsme schopní se dostat automaticky, jednoduše k informacím, které jsou tady pro všechny. Protože je dobré si uvědomit, že to informační pole je jednotný. Sice Freud nazval naše podvědomí podvědomím, to znamená, že je to pod něčím. Jung na tomu říká nevědomí, co jsem pochopil, ale to je jakási představa toho, že je to škatulka. Jo, že vaše informace jsou v nějaký pixle a do té pixly se vždycky podíváte a tam něco najdete. Ale ve skutečnosti je to tak, že ty informace jsou prostě v tom poli někde, kam naše vědomí automaticky odkazuje na základě naší osobní zkušenosti a my z toho čerpáme. Ale jestliže se odpoutáme od toho, že řešíme jenom svůj vlastní život, tak jsme schopní čerpat z jakéhokoliv místa pole jakoukoliv informaci. To znamená, že ty informace nejsou nijak rozdělený. Je to společný pro všechny. Možná je to nepříjemný pro ty, kdo něco tajejí. Že se o nich můžeme něco dozvědět, ale to tak je. Pro naši společnost asi by bylo ideální právě jako kdyby jsme se začali seznamovat s tím, že svalový test existuje, že informace, které jsou tady, že je můžeme používat, že můžeme tím ovlivnit svoje okolí a že ta pravda tímhletím způsobem může prostě vyjít najevo. Samozřejmě, že to není moc příjemný, a protože Hawkins tuto myšlenku prosazoval už jako od těch 80. let a do dneška se v Americe nic nezměnilo, tak se dá předpokládat, že tady k tomu nebude nikdy žádná vůle, aby tady byl nějaký detektor pravdy, který nám bude říkat, jak to ve skutečnosti je. Proto musíme začít jako sami u sebe. Aby jsme se vůbec orientovali v tom vnějším podivném světě, aby jsme byli schopní vůbec jako v tom fungovat, aby jsme našli to, kde je ta pravda, kde je ta lež, jo? Co je pro nás důležitý. Tak začít používat třeba ten svalový test jenom na svý osobní úrovni a tím začít ovlivňovat nejenom svůj život, ale třeba i život dalších lidí. A tím se to třeba časem rozšíří i dál, a bude to mít větší vliv, ano? Taková otázka, čistě teoreticky, kdybych třeba někoho zabila, někdo by dělal tady ten test na mě, tak já bych takhle tu ruku, tak bych jako, a řekl by, zabila se toho člověka a
Ano, přesně tak. Nebo já nevím, jestli to bylo slyšet na kameru, ale otázka je, že kdybyste zabila někoho a někdo vás testoval a když vás bude testovat, že byste nebyla schopná dát ruku dolů, jste schopná dát ruku dolů, ale je poznat, že dáváte ruku dolů. Protože to za prvé, je tam prostě rozdíl v tom, jak ta ruka reaguje. A za druhý, když já vás testuju, tak zároveň se zatínají svaly vám, ale zároveň se zatínají svaly i mně. Jo, protože oba dva systémy vstupují do toho testování. Takže když já testuju, tak se nezaměřuju až tolik na toho, koho testuju, ale zaměřuju se především na sebe, protože reakce mýho těla je mi nejznámější. Zatímco každý člověk reaguje trošičku jinak. Někdo má silnější napnutí svalů, takže ty rozdíly mezi ano a ne jsou v té silné poloze jako menší. A u žen často bývá to, že mezi ne a ano zase v té slabé poloze jsou jako menší rozdíly. Ale moje reakce je pořád známá. To znamená, že když já někoho testuju, tak vím v okamžiku, když začnu testovat, co je odpověď, jestli je to ano nebo ne, a toho druhého používám jako kontrolu pro sebe. A za druhý, já nemusím testovat vůbec vás, protože když už jste obviněná z toho, že jste někoho zabila, tak bych vzal někoho jiného a zeptal bych se někoho jiného, jestli vy jste někoho zabila. Jo, protože bych předpokládal, že budete klást odpor testování. Protože to informační energetické pole je společný. To znamená, že já se můžu ptát vás na vaše nastavení, vás na svoje nastavení, anebo někoho na vaše nastavení. Jo, takže prostě je to víc možností, jak používat svalový test, jak se dostávat k informacím. A je to z toho vědeckého hlediska, jak se teď hodně mluví o té kvantové fyzice a o tom, že vlastně na té buněční úrovni jsme jakoby spojení a že ten zdroj vědomí je teda jakoby jeden, který každý v sobě jakoby má. Mm-hmm. A třeba o tom, tak jestli to je ono, je to ta kvantová fyzika teda v podstatě. To je ta nejkvantovější fyzika ze všech kvantových fyzik. Protože my dostáváme informaci přímo z kvantového pole a kvantové pole je tím vědomým, tím nekonečným vědomím, ve kterém všechno vzniká. Jo, to znamená, že jestliže se opravdu chceme napojovat už jako na to kvantové pole, tak jedině právě přes solový test. Protože to je to nejjednodušší, co můžeme dělat. Všechno ostatní většinou je na základě nějakých představ. Když si vezmete, jakože vytvořím si kvantový pole, někdo říká, jo? No ale to je hloupost, nemůžu si vytvořit kvantový pole, protože já v něm jsem. Já jsem v něm, nemůžu něco vytvořit, protože kvantový pole je něco, co existuje. Máte pocit, že existujete? Teď jenom tak, jo, je to možná hloupá otázka, ale uvědomujete si, že existujete? Že jo? Totiž to je jako pocit, že existuji, že jsem. To může asi říct každý. Protože kdybych neměl pocit, že jsem, tak asi nejsem. Jo. Protože je to jakási identifikace toho, že vůbec jako existuju, že vůbec funguju. Ale když si uvědomíte, že jste, kde ten pocit toho, že jste, že existujete, vnímáte? Teď si to jenom uvědomte. Tady ukazujete tady, někde na hrudi, v celém těle, tak všechny ty pocity, které jsou někde jako lokalizované v těle, někde na těle, tak to odhoďte. To prostě to je jenom představa, že je to tam. Jo? I ty srdeční čakře, že je to. Tak prostě to na chviličku puste, to je představa, že je to tam. Jo? A teď se vraťte k tomu, kde ten pocit toho, že existujete, je. Kde je teď, když jste tohleto pustili? Nikde. Nikde, že jo? Nikde a všude. To je přesně ono. Jo? A teď jenom to vnímejte. Jenom jako neodcházejte od toho a jenom vnímejte, když je to nikde a všude, má to někde začátek? To, že existujete, má to někde konec? Nějakou hranici, kde byste došli, že už to není? Jo,
Je to všude, že jo? Znamená, že žádná hranice tam není. Mhm. No. To je totiž jako to, že my přehlížíme sami sebe. Tohle to jsme my. Ten pocit existence, který nemá formu, který je všude, to jsme my. Zatímco to tělo a mysl, to je jenom prostě jakýsi nástroj, který používáme. A teď jako v tomhletom, v této existence, která tady je, která nemá tu hranici, kde v ní jsou všechny vaše životní problémy? Jsou tam vůbec? Všude a nikde, že jo? Hlavně nikde, že jsou. No můžou se vám ty problémy teď dotknout v tomhle stavu? Nemůžou, že jo? Protože nejsou. No výborně. To je právě ono. Jo, že všechno vzniká až teprve, když to zosobníme. Zosobníme na tělesní úrovni. Ale jinak pokud jsme tímhletím, tím, co jsme, tak prostě žádný problém neexistuje. No. Tohleto vnímání, to, že jste, může to teď skončit? Může to zmizet? Jakože už by to nebylo nikdy? No. Když zahodíte... Nemůže to zmizet, no. Může to skončit tím, že vystoupím s tou pozorností zase do toho těla, že jo? Takže nemůže to zmizet. Mhm. Takže vlastně, když to budete zkoumat, jo, ten pocit, že tady je, to vnímání toho, že jsem, začalo to někdy? Máte pocit, že tohle to někdy začalo vůbec? Nebo je to tady jako vždycky? Že je to tady vždycky, že jo? A teď se vás zeptám na jednu velmi záludnou otázku. Jak se jmenujete? Nijak. Ano. Na úřadě, to je právě ono, že nemůžeme říct ani, jaký je naše jméno. Protože je to nepravda. Protože tenhle stav nemá označení. Je to jenom stav, my jsme nebo existujeme. To je jediný pravdivý, co o sobě můžeme říct. Jinak prostě každý jméno je vlastně už nepravda, už se to vztahuje k něčemu drobnějšímu, ale ne k tomu všemu, co jsem. Takže když říkám svoje jméno, tak v rámci tohohle, co jsme si tady říkali, tak vlastně říkám nepravdu. Je to tak. I to, že řeknu svoje jméno, už je nepravda. Je to jenom odkaz na nějaký fungování něčeho, co nejsem úplně já. Může to nepodstatný, ale může se s tím člověk natolik zosobnit, že si to jako přijme za vlastní a zdělí se mu to jako pravda? To je ten stav? No jasně. Tohle to je ten stav osvícení, ke kterému se vztahujeme. Můžeme ho zažít teď jenom třeba na chvilku, že se na to zaměříme a držíme se toho, ale k tomu stavu se můžeme dostat jako furt v plném fungování. Bez toho, že by zmizel jednou. Jo. Najednou je tady něco, čím jsem, to tělo funguje dál, ale já vím, že jsem jenom tím, čím jsem. A můžu si hrát s tím, co tady existuje. Najednou to není osobní, protože všechny problémy najednou jsou pryč, jo? Protože ty jsou pouze osobní na úrovni těla a mysli, ale jakmile si uvědomím, že jsem, tak vlastně je to jenom hra, jenom možnosti, prostě přichází to sem, odchází to. Jsou tady nezaplacený účty, tak je zaplatím a nemám s tím nervy. Jestli nemám peníze, no tak oni nějak přijdou. Je to tak, že si hraju. Hraju si v tom prostoru najednou. Když to, jakmile vystoupíme z toho klidu svého vědomí, tak najednou všechno začne být osobní a o všechno se začneme bát a všechno začneme vnímat právě přes tu úroveň toho vědomí, na který jsme zrovna. Úroveň vědomí si každý můžete buď natestovat svalovým testem, ale ono i jenom to, že vemete si do ruky ten lísteček s těma úrovněma vědomí a budete si je pročítat, tak všechny známé úrovně, kterými jste kdykoliv v historii prošli, tak ty vám budou známí a zastavíte se přesně tam, kde je vaše poslední známá úroveň. To je znamená, že ta úroveň, na který jste teď, co je potom vejš, tak s tím zatím nemáte zkušenost. Takže snadno identifikujete přibližně to, na který úrovni asi jste. Samozřejmě, že jako je to průměrná úroveň vědomí, takže
Takže máme ty sinusoidy, jo? Máme ty vzlety. Teď jsme se dostali do stavu, který je velmi, velmi vysoko, ale v běžném životě prostě máme ty dobrý stavy a pak to jde dolů a prožíváme špatně. Takže je tam vždycky nějaký ten průměr, na kterým se pohybujeme, který se bere z těch vzletů a pádů. No. Takže by se dalo i testovat, na jaký úrovni jsme teď, ale nás jako ani nezajímá tolik ta úroveň vědomí z pohledu toho jako nějaký identifikace, ale spíš to, že je tady nějaký prožívání, na každý úrovni je tady nějaký prožívání negativní, ale to negativní prožívání nás jenom odkazuje k tomu, že něco můžeme vyřešit. A jestliže to vyřešíme a přestane nás to trápit, tak zase budeme o něco vejš na té úrovni vědomí. Jo, to znamená, že každá ta negativní zkušenost je jenom dalším stupínkem k tomu, aby jsme se mohli posunout vejš. Jo, zatímco lidi prostě se bojejí, utíkají před svýma pocitama, snaží se to jako nevnímat, snaží se to přebít práškama, tak je tady to, že my můžeme každou tu negativní zkušenost vlastně využít k tomu, aby jsme se posunuli na úrovních vědomí vejš. Třeba ještě zmínit nějaký jako takový metody, kterýma můžete tu úroveň zvyšovat, jako třeba nějaký, existuje nějaký trénink? To, co já vám můžu určitě doporučit, to, co používám, protože to mám jako opravdu vyzkoušený a rád s tím pracuju. Vlastně stalo se to jako mojí celoživotní praxí. Jsou to ty kvantové opravy. Kvantové opravy je jakýsi soubor několika postupů, který používáme na to, aby jsme se dostali snadno k programům, podvědomým programům, který způsobují to moje fungování, a aby jsme je odstranili, a díky tomu, že je odstraníme, tak ten problém na té úrovni prožívání, ale i na té úrovni třeba fyzický nakonec zmizí. Jo, takže to používám. Děláme kurzy, protože já jsem dělal léta terapie, a z těch terapií jsem nějak pochopil, že každý člověk nějakým způsobem se snaží něčeho zbavit, ale když půjdete na terapii, tak je to stejně furt podobný jako tomu doktorovi. Jo, to znamená, že přijdete, sednete si a udělej se mnou něco. Ale aby jsme se opravdu něčeho dokázali zbavovat, tak potřebujeme s tím pracovat osobně a každodenně, nebo tak po každý, když se něco objeví. Jo, tak proto jsem se rozhodl, že to radši jako lidi naučím, a tím pádem jako všichni, kdo se to naučí, tak mají potom najednou obrovskou svobodu. Obrovskou svobodu v tom, že můžou prožívat ten svůj život a řídit si ten svůj život tak, jak chtějí v podstatě. Jo, to je to důležité, protože dokud odevzdáváme vždycky tu pravomoc ke svým prožívání někomu jinému, tak nejsme svobodní. Takže to vám můžu doporučit, a můžu vám doporučit meditace. S tím mám taky prostě zkušenosti. Protože už taky mnoho a mnoho let pravidelně medituju, ještě díl, než používám ty metody. A vím, že to má jako velký vliv na ten osobní vnitřní rozvoj. A co přesně vypasaný? Já používám taky buddhistické metody, ale právě tu severní odnož, ten tibetský buddhismus a konkrétně Maha Ati Dzogchen, velkou dokonalost. Jo, to jsou ty jednoduché meditace, které jsou vypasáně v něčem jako hodně podobné. Takže to používám. Ale samozřejmě prostě každý je nějak nastavený a každý by si měl vybírat podle toho, co ho zaujme, jo, co mu vyhovuje. Takže celý úrovně vědomí jsou jenom o tom, aby jsme pochopili, že je tady jakýsi pohled na svět. Ten pohled na svět je limitovaný tím nastavením, to znamená tou úrovní vědomí, na který jsme. A my nejsme skrz to schopní vidět nic jiného, ale můžeme s tím něco dělat. Prorůstá to samozřejmě do celé společnosti, protože nejenom my osobně jsme na úrovni vědomí, ale společenství, ve kterém se vyskytujeme, je na nějaký úrovni vědomí. A větší části jsou zase na určitý úrovni vědomí, takže a to společně sdílíme. Takže potom vlastně je dobrý, když tohleto víme, že chápeme, proč se dějou ve společnosti ty děje, které se dějou.
protože to prostě odpovídá zrovna tomu vidění světa. Samozřejmě ty historické události, které byly pozitivní pro vývoj lidstva, byly vždycky zapříčinění tím, že jejich motivace byla na té vysoké úrovni vědomí. To, co lidi ovlivňovalo negativně, ty různé války, váleční konflikty, různé nesvobodné systémy, které se tady objevovaly, tak ty byly na té nízké úrovni vědomí. A to znamená, že je to vlastně i životně nebezpečný pro lidi. Nízké úrovně vědomí jsou prostě pro lidi nebezpečný. Proto pro nás osobně z toho plyne, že je nejlepší zabývat se sebou, protože nejsme schopni osobně ovlivnit politiku, nejsme schopni ovlivnit fungování státních orgánů. Jsme schopni jenom pracovat sami se sebou, ale tím jakoby rozšiřovat tu energii, která je s tou úrovní vědomí spojena, a tak postupně ten svůj vliv vlastně promítat do celé společnosti a věřit, že se co nejdříve ta společnost začne proměňovat. My teďkon objíždíme vlastně, jsme se rozhodli, že budeme nějak zprostředkovávat lidem co nejvíc tu zkušenost tím, že ta změna je možná, tak objíždíme vlastně s přednáškama celou republiku. A teď máme nejbližší přednášku tady v Praze ve středu. Je to spojený s ohybáním vidliček, to znamená jakási psychokinetická show, ale jde spíš o to, že je to o záměrech, aby jsme si uvědomili, že my máme nějaký záměry, ty záměry jsou životní a my nevíme v podstatě, jak je vytváříme, jak se zhmotňujou, tak aby jsme si to ukázali na takovým příkladu právě té vidličky, děláme tyhle setkání večerní. Takže vás pozvu ve středu na Václavský náměstí, přesný místo a konání najdete na stránkách buď miregojáček.cz, kde je odkaz, anebo na stránkách kvantoveopravy.cz. A protože jsme se tady bavili o úrovních vědomí, tak my s Petrem Bartelem, který tu přednášku pořádá, jsme naplánovali i jednodenní sobotní kurz Cesta úrovněmi vědomí, který je o tom, jako vyzkoušet si, jak se na který úrovni vědomí kdo cítí. Protože ty jednotlivé úrovně jsme schopni prožívat, ale musíme jít jakousi meditací. A tu meditaci právě budeme procházet tu sobotu. Takže když budete chtít si zažít jako od těch nejnižších po ty nejvyšší stavy, tak vás pozvu na 21. prosince. Bude to tady v K3. Jinak, kdybyste cokoliv chtěli vědět, tak mé stránky miregojáček.cz nebo kvantoviopravy.cz a budu moc rád, když se s vámi budu moc zase někdy jindy setkat. A to je pro dnešek všechno. Takže vám děkuju, že jste tady byli. Ono to nějak hrozně uteklo. Koukám na hodiny. Děkuju.